Avšak tento stůl si zabral někdo jiný. Koule kancelářská se nejčastěji vyskytuje u podložek pod myš a u nás je silně ohrožená. Právě se vybírá místo k lákání samic. Už ho asi našla. Koule se při lákání samic velmi deformuje. Vyluzuje také podivuhodné zvuky. Samice pak záhadně přilédne na drátu a samce na chvíli vcucne svou pochvou. Po spáření samec naklade do hnízda z izolepy několik vajíček uchem. Když trochu vyrostou, učí se létat. Ovšem nevědí, že létat nedovedou.